Ahoj Patře, jak se máš? Čau Jirko, díky. Mám teď přesně po dovolený, takže jsem plný energie, pojďme na to. To je paráda, to je paráda. Chtěl bych tady přivítat Petra, kamaráda, kterýho znám 15 let. Je to možné, že bychom se znali tak nějak? Kdo to Možná. počítá? A Petr je původně vzdělání vývojář, ale je internetový podnikatel, který rozjel řadu věcí. Dneska si o nich budeme povídat, ale ještě než se začneme jako bavit o tom podnikání, řekněme na internetu, tak ty jsi dá vzdělání vývojář. Programuješ ještě nebo už vůbec? Rád bych programoval. Upřímně musím říct, že ten vlak mi už ujíždí čím dál rychlejc. Nedávno jsem si něco spíchnul ještě v PHPčku, v JavaScriptu dokážu ještě psát, tak něco jsem si dopisoval do Google Sheetů, nějakou automatizaci a volání nějakých APIček. Takže jako principiálně jo, v hlavě ty principy zůstaly, akorát ty technologie a ty jazyky to se posouvá prostě úplně kam jinam, tak to už je těžký Jasně. A držet ten tempo. pomáhá ti to nějak, že umíš N- programovat? Jo, rozhodně. Spíš, já si myslím, že to je takový to analytické přemýšlení, vzít velký problém a dekomponovat ho na menší součástky, který postupně řešíš a najednou zjistíš, že máš vyřešený celý velký problém. Takže No. spíš jakoby ta metodologie nebo přístup k tomu. Ano, další věc, co bych já dodal, je, že když dost dlouho programuješ, tak víš, co by mělo jak dlouho trvat. A když najednou vidíš, že něco, co by mělo být 2 dny, už trvá týden, tak se začneš zajímat, proč to trvá týden, že jo? To si myslím, že taky pomáhá. Rozhodně. Měl jsem natrénovaný receptory na tyhle ty odhady, jakože takhle. Musím zase říct, že ty moderní technologie, kdy všechno je jako 10krát komplikovanější, mi to dost rozbíjejí. A ve chvíli, kdy zjistím, že celý tým dělá login formulář už 1 týden, tak už začíná být dost nervózní, protože to není odpovídající tomu, jako, co to v té aplikaci reálně řeší. Vlastně. A maximální souhlas je to způsobený určitě tím, že se ty věci hodně zesložitily. Já teďka si programuju takový interní systém v Pythonu, v Djangu a třeba ten přihlašovací formulář, tak on tam přímo je, takže nasadit přihlašovací formulář je půl hodina. Mhm. A měl dostat design od grafika, vyexportovat to z Figmy, skonvertovat to do nějaký komponenty, napsat na to APIčko a pak ručně napsat vytvoření sessiony a předávání nějakého tokenu. Tak to bude trvat dny, co fakt může trvat 30 minut. Mhm. A no, jak vlastně koukáš na ty technologické volby dneska? No, v různých fázích firem bych používal různý přístupy. A Jo. i když je mi jasný, že dneska se všichni jako už opovržlivě dívají na PHP a podobné věci, tak ono to prostě bylo rychlý. Jo? Takže No, jakoby ve chvíli, kdy stavíš nějaký MVP a potřebuješ doslova jako iterovat ze dne na den, tak prostě všechny ty moderní a ty správní přístupy úplně tomu nejdou naproti. Je to prostě strašně komplikovaný se dostat vůbec k nějakému vůbec fungujícímu systému, na kterém teprve můžeš začít testovat, jestli to uživatelé mají rádi a tak dále. A to vidím, že to je trošku komplikace. A strašně to prodlužuje jako generování nových věcí, startupů a strašně to prodražuje. jo. Takže za mě by byl ideální princip opravdu najít co nejlevnější cestu a nejrychlejší cestu, jak něco postavit. Na tom si vyzkoušet, jestli opravdu jako prostě to POC, MVP a tak dále. Ano. Vyzkoušet si, jestli vlastně to má vůbec smysl dělat a pak to prostě přepsat a udělat to pořádně. Ale nepoužívat ten princip udělat to pořádně jako ode dne jedna. No jasně, tam vlastně v té úplně rané fázi, to, co teď řeknu, tak to určitě budu 50krát v životě litovat, když mi to lidi otlučují hlavu, ale na začátku je možná i dobrý trošku prasit, protože stejně 90% firm selže, 10% uspěje, těch 90%, co selže, tak to, že to máš rychleji a trošku ošklivý uvnitř, tak si ušetřil spoustu času, spoustu peněz a máš něco, co můžeš ukázat zákazníkovi a když teda to uspěje, tak pak to můžeš zrefaktorovat nebo přepsat do nějaké lepší technologie. A Přes, mám pocit, že i přesně. programátoři jsou dneska méně ochotní trošku prasit. A čeho chápu proč. Já to taky chápu.
já znám ten pocit, kdy člověk furt něco jako přepisuje a pak jednoho dne si řekne, já už to přepisovat nechci, já už jsem dost chytrý, já to chci ode dne jedna napsat jako skvěle. No Mhm. ale tam je ten problém, že to jako, můžu to napsat skvěle ode dne jedna, ale ona ta aplikace v den 10 jako kompletně se zavře. Takže vlastně celá ta práce byla úplně zbytečná. Takže já naopak dneska volím, čím jsem starší, tak volím jako přístup jako vlastně co nejméně času strávit testování Mhm. něčeho nového a ten čas je pro mě přednější. Jasně, jasně, ano, ano, souhlas. No a ty se později od programování dostal k podnikání na internetu. A jak to probíhalo? A proč se to stalo? No tak jednoho dne jsem přišel na to, že můj čas není škálovatelný. Hmm. A nejen, že si už víc nevydělám, jako, ale zároveň ani nejsem schopný obsloužit více klientů, který bych chtěl. Takže Hmm. začalo to tím, že jsem začal reálně zaměstnávat lidi a delegovat tu práci. No. Takže takový ten klasický přístup, stavíš si něco jako webdesignový studio, pracuješ pro klienty, děláš aplikace a, a zase jednoho dne zjistíš, že už tě to nebaví, ten red race, jako neustále se honit za novýma zakázkama, neustále deliverovat něco, co ten klient často velmi ani jako neocení, tu kvalitu, tak jsem se víceméně jako začal switchovat na to, dělat projekty, které mě budou principiálně jako živit. No Mhm. a takhle a jednoho dne už si uvědomíš, že už vlastně těch projektů, který tě živí, máš, nebo ty příjmy z toho jsou vlastně jako zajímavější než vlastně ta klientská práce a pak Jasně. přijde to těžké rozhodování useknout ty klienty a už se věnovat jenom tomu, co tě jako dokáže živit tou kvalitou, co si vytvořil. Jasně. To jsi udělal poté, kdy z produktu si měl víc peněz, nebo ještě předtím? Uh, takhle, ono je těžké udělat to rozhodnutí. Ty jednoho dne musíš udělat rozhodnutí, musíš useknout jednu nohu, aby si dal jako šanci vyrůst druhý. Často Ano. právě tomuhle se jako nedá ta priorita a pak se jako divíme, že ta druhá noha nevyrostla. Jo. Mhm. Takže ve chvíli, kdy jsem viděl, že ten růst těch příjmů a růst těch projektů je zajímavý, tak bylo na pořadu dne si říct, končím a postupně, minimálně nebudu brát nový zakázky a postupně budu předávat ty klienty a nějak to ukončovat a věnovat se jenom jakoby těm projektům. Takže pokud hledáš nějakou, nebo měl bych dát někomu nějakou radu, tak to rozhodnutí udělat ten switch musí přijít dřív, než vlastně ta druhá noha, ta nová noha je signifikantní. No jasně. Samozřejmě pokud už je signifikantní nebo nejdůležitější jako revenue stream, no tak to už není jako, to už je no-brainer, to už se prostě jenom musí udělat. Jasně. No, tam jde o to, že postavit firmu, na tom se asi shodneme, je strašně těžký, vyžaduje obrovskou dedikaci, obrovský úsilí. Je to trošku jak piplat mimino a na začátku, pokud pro tu firmu někdo vysloveně nedýchá, tak nemá žádnou šanci uspět. A, a ty pokud svoji pozornost dělíš mezi 5 různých věcí a z nich jedna tě třeba živí a třeba i velmi dobře tě živí, takže jsi zvyklý tomu ten čas věnovat, tak je daleko těžší si opravdu naalokovat dostatek času, aby to člověk odlepil od země. A Je, no, souhlasím, no. Je to přirovnání s tím miminem, musíš si to pipla, musíš tomu dát jako ten čas, tu lásku a tu prioritu a prostě se rozhodnout jako all in. jo, Většinou jde těžko dělat jako víc věcí najednou. jasně. Jak to dělá Elon Musk, že dokáže udělat 3, 4, 5 věcí na jednoho odlepit je od země. A hele, jako nedělali všechny v jeden den, ale Mhm. a oni víceméně se všechny tak nějak jako podporují, jo. Takže já to vlastně nevidím jako on víceméně, když si vytvořil nějakou kredibilitu v určitý komunitě, tak na to začalo přilákat další a další odborníky a on víceméně mi přijde, že už spíš jako reaguje, jak mu chodí ty příležitosti, tak zakládá ty další a další firmy. Všechny ty firmy musí být naprosto soběstační, mají svůj C-level management a tak dále a on tomu dělá spíš to PR a nějakou tu vision tomu dodává, jo? Prostě to směřování, ale ty firmy mají úplně vlastní vedení a celé fungování takže vlastně to nevidím jako, to už je zase jiný level, jo, kde on je. Ano, dobře, dobře. Jo, je to pravda. Na druhou stranu jako vídám,
Vlastně i John Vanihar, ale ten taky v jednu chvíli vždycky dělal jednu věc intenzivně, nebo dělá vždycky v jednu chvíli jednu věc intenzivně, když mu třeba podnikání běží víc najednou. A u toho Elona, tam mám pocit, že to je hodně souběžný. No a teda, a ten první, řekněme, biznis, který ti hodně uspěl, je Skrz, který, jestli si dobře pamatuju, si koupil od Martina Talaváška, ale až ty si ho dokázal vyšlapat v, v podnik, který obratem asi byl v top 100 českého e-commerce, pravděpodobně pořád je, obratově pořád v top 100 českého e-commerce. A přestože předtím si asi nepracoval v e-commerce nějak, že ne? To ne, tak takhle, my jsme ve stejnou dobu vlastně dělali podobnou věc a pak jsme se dohodli vlastně s Martinem, že to propojíme. On do toho dal tu značku, já jsem do toho dal ten tým a know-how a vlastně propojili jsme ty naše projekty. A pak víceméně, pak už Martina jsme vyplatili, jakože prostě o 2 roky později z toho odešel. A pak ano, jako ze Skrzu byl velmi úspěšný projekt. Co je spíš ještě zajímavější, to porovnání, nikde na světě nevznikl v tom stejném odvětví těch slevových serverů, když tak řekneme, žádný agregační server, který by byl tak úspěšný, jako byl Skrz. Málo, mi přijde, že Češi jsme sebemrskači, všechno umíme jenom jako kritizovat, jak jsme špatní, ale třeba tohle to musím říct, že to se prostě jinde nepovedlo a to jsem si ty benchmarky jako snažil hodně jako hledat. A ono to není jenom o tom, že tady vznikl ten projekt, ale ono do značné míry jsme obrovsky ten trh kultivovali. Hlídali jsme, jestli tam jsou jakoby fungující nebo podvodný slovový servery a tak dále. Vyloženě jsme tlačili na věci typu, že musí mít opravdu to pojištění a tak. Takže my jsme jako, musím říct, že i dost kultivovali ten sektor a možná i proto se to pak jako dost vyčistilo. Takže na tohle jsem docela jako pyšnej. Jediný na co je mi líto, že vlastně my jsme pak byli součástí už pak Slovomat Group, že vlastně Slovomat a Skrz patřili pod stejný investory, Myton a Kaja, nebo tenkrát jsme Enern. A tak tam už to bylo nějakým způsobem spojený do té grupy a už tam nebyl moc prostor expandovat jako se Skrzem do zahraničí. A musím říct, že jsme i promeškali jak ten správný čas, to správný momentum, kdy ty servery měly největší růsty i v zahraničí. Takže z tohohle hlediska mi zpětně akorát je líto, že to bylo vyloženě český projekt a nepotvrdili jsme, že by to šlo postavit i v zahraničí. Jo, přitom jako teoreticky by to šlo opravdu, ale v době, kdy ty všechny vlastně klony Grouponu vznikaly jak po dešti a půlka z nich krachovala extrémně rychle a mít právě nějakýho partnera, mít server, který ti řekne a těmhle můžeš věřit, těmhle nemůžeš věřit a zároveň vlastně dával dokupy celý ten trh. Ta příležitost tam určitě byla v té době. No, ale každopádně, řekněme, na českém trhu ses dostal na nějaký vrchol. Proč ses rozhodl Skrz prodat a začít se věnovat něčemu jinému? To už bylo společné rozhodnutí jakoby celé ty skupiny a musím říct, že to lídovali samozřejmě jakoby investoři. Tam těch pokusů bylo i víc. První pokus byl dokonce už v roce, a teď to asi zmotám, ale 2012, kdy reálně to chtěl koupit Groupon. Ale pak došlo ke změně celého strategického uvažování Grouponu, že přestal dělat akvizice. Takže tím to jako spadlo, nicméně ty firmy vykazovaly už výborný benchmarky tenkrát. Takže vlastně to byl konsenzus celý ty grupy takže z toho hlediska už jsem byl jenom jako součástí toho celého věku. Já jsem si do dneška myslel, že ty jsi byl ten, kdo to lídoval a ten pokus vlastně exitovat a že jsi mohl věnovat něčemu jinému. Ne, tady musím dát velký kredit, to lídovali samozřejmě investoři Myton a Kaja a taky tam udělali skvělou práci, protože pro ně to byl už několikátý jako exit, takže už viděli, jak to správně mají jako výjist a
Takže to musím spíš dát za jakoby ten kredit dejme jim a my jako foundři nebo CEOs jsme odvedli ten job, že jsme za první měli skvělé firmy, dobře připravené firmy a samozřejmě dobře jsme to prezentovali investorům a celkově jsme to dobře odkomunikovali, takže Jo. tak. Po odchodu ze skrzu, tak si založil Blabu a následně Bude to. A obojí mi přijde jako docela zajímavý názvy. Jak jsi na ty názvy přišel? Je to vždycky dílo náhody, ale takhle. Blabu původně, tak to mělo pracovní název a teď doufám, že to nespletu, ale jmenovalo se to Go Moo, neboli něco jako zabučet si. Jo, vlastně je to něco, co by třeba Čecha nepochopil stejně tak jako nechápe YouTube, co to znamená jako ve slangu v angličtině, tak to původně se jmenovalo Go Moo. A pak jsem prohledával různě jako domény, které jdou koupit a náhodou jsem narazil na Blabu. Takže to je taková ta náhoda, který ale musíš věnovat třeba 10 hodin času, že procházíš domény, které jsou teď zrovna na prodej a procházíš doslova stovky názvů, už ti z toho jako jde hlava kolem a pak najednou se to objeví. Takže vlastně náhoda neexistuje. Ty náhodě musíš vždycky trochu jít naproti. Ano, ano. Takže Připravený. jo, a bude to už je menší dílo náhody, tam už jsem víceméně to šel jakoby metodicky, že jsem chtěl první písmenka něco, co dává smysl, nebo takhle, build the deliver together, to bylo jakoby, pojďme postavit jako startupový studio, kde to společně s foundry stavíme firmy. A takže build, deliver together, dohromady to dalo, bude to. Tam mi to přišlo pak už jako funny Czech legacy, kdy Čech to pochopí a zahraničí to nepochopí, ale zároveň to umí velmi dobře vyslovit ve všech světových jazycích. To je pravda. Tam ta kombinace vždycky samohláska, souhláska, tak bude vyslovitelná. I v Japonsku. Celkem teďka přeskočíme, protože si na to téma dal už několik rozhovorů. Kdyby to někoho zajímalo, tak na YouTube určitě najdou. Pojďme skočit na Bude to. Tak co to je? Co je Bude to? Bude to je startup studio, poměrně unikátní v našem regionu. V Americe podobných pár je, ale v Česku nebo v regionu CEE určitě není. A ten princip je, že vlastně předzpracovávám tady idei, startupové idei, které by mohly být jako zajímavé, zároveň je už validuju, ale z druhé strany. Často se bavím s investory, často získávám feedback od jiných zahraničních founderů a tak dále. Takže nějakým způsobem validuju, jestli to vůbec může být jako životaschopný jako business model, jestli to vlastně rezonuje a dodávám k tomu svý know-how. Pak to počká a pak se na trhu bavím s foundry. Často se bavím se second time foundry, který zrovna hledají novou příležitost do čeho jako vstoupit. Takže vlastně, když to najdeme ten match, tak založíme společně firmu, já zainvestuju dokonce, já jsem ten první investor, jakoby ten angel investor, který tam pošle peníze. Ale co je to nejklíčovější, já se vlastně committuju na roky dopředu, že vlastně neustále zůstávám jako co-founder s tou firmou. Takže to je vlastně jakoby ten unikátní business model. Není to ani VC pošle peníze, ale reálně ti moc jako nepomůže a pošle ti peníze až ve chvíli, kdy už máš fungující firmu. Pak tu jsou různý inkubátory, akcelerátory, ty principálně fungují ve velmi omezeném časovým, teď to nevím říct česky, ale range, rozmezí, takže ty ti třeba pomůžou na 3 měsíce, ale pak tě zase pustí ven. Moje zkušenost jako foundera je, že nejklíčovější je kontinuální spolupráce a žádný 3 měsíce ti moc nepomůžou. Naopak ty potřebuješ mít někoho, kdo je velmi hands-on, velmi dlouho hands-on, zná ty souvislosti, zná to, proč jsme tu firmu stavili, a dokáže ti dávat ty rady, které vlastně jsou relevantní vůči tomu. Ne, že každý 3 měsíce ti dává někdo jiný úplně protichůdný rady a vlastně už opakuje to, co už si 3krát zkusil. No jasně. A další věc je, že ty
akcelerátory mi přijde, že budou daleko atraktivnější pro ty first time founders, kteří možná nemají položený ani ty úplný základy, jako třeba jak udělat pracovní pohovor s potenciálním prvním zaměstnancem, nebo kdy vyhodit člověka, nebo jak najít účetního a podobně. A tam to je extrémně rychlá cesta, jak všechny tyhle věci do lidí nalít, plus samozřejmě se naučit takový nějaký základní věci, jako jak mluvit se zákazníkama, jak vysvětlit přidanou hodnotu. Ale když buduješ firmu, tak to je maraton, to není sprint, trvá to roky a pokaždý, když se ti ta firma zvětší, tak se hodně změní, že jo? A řešíš úplně jiný problémy. A pokud ty si vybudoval firmu, která šla obratem třeba do stovek milionů korun, tak si viděl, jaký to je být ve fázi jednotek milionů korun, jaký to je být ve fázi desítek milionů korun a jaký to je být ve fázi stovek milionů korun. A co začíná člověk řešit v těch různých fázích. Máš nějaké témata, bude to, na který se osobně zaměřuješ nějak extrémně víc třeba, nebo vysloveně se snažíš hledat všechny možný segmenty, všechny možný témata, které v tuhle chvíli potenciál na to výrazně vyrůst, nebo jsou nedostatečně obsloužený? Nemůžu dělat všechno, tak to, co hlavně jsem si jakoby já vyselektoval, tak dělám jenom témata, ve kterých já se svojí zkušeností a kompetencí dokážu pomoct. Takže z principu jsou to digitální firmy, internetové firmy, takže tam musí být silná digitální složka. Pak ale samozřejmě se snažím hledat jako do široka, takže nebudu říkat, že tady dělám health techový startupy a nic jiného. Naopak si myslím, že to často velmi zužuje pohled, když si jenom to dáš takhle na jednu kategorii. A ten princip, jakým to hledám ty témata, je vlastně úplně jiný, než to běžně foundři dělají. Foundři se většinou zamilou do nějakého řešení a pak teprve hledají, jestli to je market. A já to vlastně úplně otáčím. Já vlastně hledám nejdřív zajímavý market a pak vlastně hledám, jestli do toho marketu vlastně jde vstoupit. A na základě všech těch zkušeností, které mám za 24 let hraní si s internetem, tak vlastně vždycky položím otázku, který business model, který znám z minulosti, nebo typ businessu, bych teď použil pro ten case, abych to tady nějakým způsobem disruptnul. A zároveň, co bych z aktuálních trendů a technologií použil pro to, abych tento odvětví disruptnul, nebo nějakým způsobem to posunul. Takže vlastně kombinuju jako historické zkušenosti, které se principiálně moc neměnějí. Třeba typicky businessové přístupy a growth strategies nebo něco takový jako prostě ty growth hacky. Ale zároveň k tomu používáš aktuální trendy technologie. Teď aktuálně je to generative AI. Takže v podstatě třeba do všech témat se snažím teď zakomponovat generative AI, kde jsme schopni udělat takový ten generační skok. Kdy opravdu se něco posune, ne, že to jenom o trošku zlepšíš, ale ty 100x, jako 100násobně to zvětšíš. Jo? Takže to je vlastně jako co reálně hledám. A ještě třeba jenom dodám, často se dívám na underdogs témata. To znamená témata, na kterých se většinou ostatní nedívají. Oni jsou docela zajímaví, právě protože se na to ostatní nedívají. Jo, takže to jenom pokud bych mohl radit dneska startupistům, neskákejte na takový ten hype, že třeba teď všichni řeší mental health, tak budeme dělat appku, která řeší teenagerům jejich problém s mentálním zdravím. Když půjdete na nějakou party v San Francisku, tak 20 lidí vám bude pitchovat, že tohle to dělá. Takže to znamená i pak mnohem menší jako šanci na úspěch, ať už u investorů, ale i u zákazníků. Takže spíš se dívám na takový ty témata, po kterých se nikdo moc nedívá, protože jsou boring, jsou prostě nudný. Ale díky tomu taky zjistíte, že tam jsou mnohem větší příležitosti, protože právě nikdo se jim nevěnuje. Jasně. Přesně tak, když se vezmeš software pro směnárny, software pro města a obce a podobně, tak to jsou takový témata, kde typicky ty produkty nebudou příliš moderní, nebude v nich příliš, jako
Bude tam doba, kdy existovala tvrdá konkurence, pak se trh, řekněme, ustálil, lidi si řeknou, že už je to rozebraný, pak třeba 15 let, tak se v tom trhu vlastně nic nestane a mezi tím vznikne úplně nový možností v UX, že třeba místo toho, abys klikal do nějakých data gradů, tak řekneš AI, čeho chceš dosáhnout a to AI to udělá za tebe například a můžeš potenciálně vybudovat novou kategorii softwaru. Třeba, že přijdeš na městský úřad, řekneš AI, čeho chceš dosáhnout a ono to 80% agent udělá s tebou třeba. Jasně. Tam si myslím, co já jsem viděl jeden takový hodně dobrý přístup, ten je postavený na Vardyho mapách, komodifikovat, kdy ty hledáš trhy, kde jsou custom řešení a snažíš se vyrobit produkt. A jakmile hledáš trhy, na kterých jsou produkty a tam se snažíš z toho udělat komoditu, že to je vysloveně API as a service. Kdysi dávno, což se může vrátit, zase si myslím, že občas lidi chtějí disruptovat tím, že něco zopakujou, ale jsme si kupovali servery, dávali jsme jim jména, pak přišly VPSky, dneska máme cloud, kdy si můžeš na kliknutí naklikat 50 serverů a na kliknutí je zase stopnout. Komodifikovalo se to z toho, kdy člověk vyjednával s obchodníkem Dellu, tak dneska místo toho fakt to naklikáš na Amazonu, běží to. Samozřejmě za určitých podmínek za to zaplatíš mnohem víc peněz, ale ta komodifikace je jedna docela dobrá cesta. A pak další způsob, klidně mi pak řekni, jaký ty máš způsob, kde hledat tyhle příležitosti. Další způsob, co si myslím, že je dobré, je hledat trhy, na kterých je velmi nízký Net Promoter Score obecně u všech produktů a není tam žádný NPS leader. Tuhle myšlenku jsem se naučil od Ericha Čumora, který býval CEO Airbank, který popisoval právě tu myšlenku, jak vlastně Home Credit a PPF chtěli založit banku, přemýšleli, jak se odlišit a jak vyhrát, hledali, čím se vyznačuje český trh, přišli na to, že na českém trhu není jediná banka, která by měla Net Promoter Score větší než 0. Češi neměli rádi své banky a oni vlastně všechno, co udělali, je, že postavili tu banku tak, aby lidi měli rádi. Vlastně i to motto jejich bylo banka, kterou můžete mít rádi, a podřídili tomu, že smlouva byla krátká, systémy byly jednoduché na použití, celý to UX té banky byl postavený tak, že to bylo friendly a byla to první banka, kterou dneska lidi mají rádi. Myslím si, že dneska už nejsou jediní, plus na českém trhu působí Revolut a podobně. Takže to bych já i hledal jako příležitosti. Podívat se na nějaký sektor, kde zákazníci jsou s existujícíma řešeníma nešťastný a pokusit se vyrobit takový řešení, který bude mít dobrý Net Promoter Score a best UX wins, jak se říká. Jaký ty bys použil způsoby pro hledání těch biznisových příležitostí? Jo, s tím souhlasím. Já to většinou dělám tak, že si prostě jako hodně čtu a samozřejmě pak čtu mezi řádky. To znamená, že je nějaký zajímavý market rostoucí, sleduješ nějaký trendy, hledáš takzvaný sea changes. To znamená něco, co se zásadně jako mění. Teď řeknu nějaký příklad. Třeba moje první firma bude tu Graet, tam máte perfektní trakci, ty se fakt jako daří, je to v podstatě, když to řeknu, LinkedIn pro mladý sportovce. A od začátku jsme se zaměřili na Ameriku. A tam ta klíčová změna je, že se změnily pravidla v tom, že už studenti, atleti si můžou vydělávat. Předtím to totiž nebylo. Předtím to bylo jako, že dokud jsi student a pobíráš třeba, nebo jsi na kolíč a máš nějaký třeba jako jak se tomu říká teď, pobíráš, no to je jedno, takže pobíráš nějakou podporu, platí ti někdo jakoby to školný, tak vlastně si nesmíš vydělávat. A jakmile si vyděláš byť $1, tak o to můžeš přijít. Takže jakoby ta změna tam jako přišla.
A to je úplně jako game changer pro celý jako industry. Takže najednou nad tím můžeš začít jako něco stavit. To je ta Mhm. takzvaná sea change. Sea change můžou být i to, že se typicky Evropská unie to dělá teď hodně. Jo? Přichází s novou a novou legislativou. Mhm. Řekne ti, že do roku 2030 něco musí být, že se kompletně změní trh s automobily, jo. Tak to je taky velká jako sea change. Teď je nějakým způsobem fakt jako fouká do plachet. A, a teď pokud samozřejmě se v té industrii vyznáš, tak si řekneš, co to všechno jako může znamenat, jako když se budou změnit všechny auta na EV, jo. Takže Mhm. jako jo, tak to může být takový jeden z těch bodů. Teď přichází AI Act. Podívej se, kolik firm vzniklo jenom díky nařízení ohledně cookies. Jo, máš teď X projektů, který řeší cookies, ale nejen pro evropské firmy. To musí vlastně řešit pro celý svět, protože ve chvíli tam přijde někdo jako z Evropy, tak i americká firma musí compliant. Jo. Takže vlastně jako kolik jako obrovských firm nebo celého industry vzniklo bohužel i díky GDPR a podobným jako věcem, tak to jsou jakoby ty věci, které můžeš sledovat a pak se zamyslet právě nad tím, co mi to říká, co se vlastně všechno teď může změnit a co to bude nabourávat z těch zaběhnutých jako standardů. Ano, ano. Tam samozřejmě někdy se ale může stát, že musíš udělat, že musíš vlastně stavět svůj hrad na cizím kopci, řekněme. A, a já jsem měl startup. Takhle v České republice existuje jeden produkt, který používají převážně lékárníci a lékaři, jmenuje se iSelp. Je to software který ti ukazuje všechny informace o lécích. A SÚKL, Státní úřad pro kontrolu léčiv, tak má pod sebou všechny informace o všech lécích, příbalové letáky, kontraindikace a podobně. A v té době, kdy jsem se tím zabýval, což bylo před nějakými 12-13 lety, a nevím, jestli se to změnilo, iSelp byl jediný řešení a patřilo bývalému zaměstnanci SÚKLu, který si tam domluvil, že může získávat ty data. Nikdo jiný ty data získávat nemohl. A já jsem dělal školení pro firmu, která dělá web pro SÚKL, takže jsem se s nima domluvil, že oni by mi ty data mohli poskytnout jako barter, vůbec nic bych stát nestál, vyrobil jsem prototyp, který byl daleko lepší, daleko rychlejší, iSelp se v té době distribuoval na CDčkách, byl nestabilní, v kuse padal, doufám, že už je na tom dneska líp. Já jsem dělal nástroj, který byl online, vždycky aktuální, pořád měl stažený data, superový vyhledávání v příbalových letácích a v těch jako dalších materiálech. A i jsem vlastně udělal testovací napojení s tou firmou, která dělá pro SÚKL systémy. Stát by to nic nestálo, takže jediné, co jsem potřeboval, bylo od SÚKLu zelený potvrzení, můžete sdílet data a bylo to. A pak jsem se dozvěděl, že připravují strategii pro sdílení dat a každý rok jsem se ozýval, kdy teda bude strategie hotová. Strategie nikdy hotová nebyla, tak jsem se pak na to vyprtoval a dělal jsem jiný produkty. To tady u těch regulatorních věcí, ale trošku problém, že jo, že jeden partner tě může Jo. odříznout, že jo. A, Já se z principu se takovýmhle projektům právě vyhýbám. Typicky, když se mě vždycky někdo zeptá, jestli dělám mental health témata, nebo teda mental health témata, health techy, tak z pravidla moc ne. A to je přesně ten důvod. Je tam strašně tvrdá regulace a ta regulace je napříč trhy prostě různá. Takže každý 300 kilometrů je to trochu jiný, takže tady v Evropě. A takže vlastně třeba těmhle s těm oborům, které jsou jako hodně regulovaný, se spíš vyhýbám, protože to není pro startupy. To si může dovolit firma typu Pfizer nebo nějaký jako státní podnik, který má vlastně unlimited budget, ale jestliže jsi startup, který má jako runway na 1,5 roku, tak nemůžeš spolíhat na to, že se něco změní. Právě proto jenom říkám, musí být nějaká jasně daná jako legislativa, nějaký deadline nebo roadmapa, kdy se něco fakt jako stane a ty víš, že to je velmi blízko. Jo, že to jo. je třeba za rok. A víš, že vlastně ty firmy to nebudou řešit až za rok. Ty firmy to budou řešit i hned, protože víš, že za rok už musí být compliant. Jo. Takže vlastně jako
takhle to hraje pro tebe, na druhou stranu, když máš přesně tohle gatekeepera typu, že někdo má jako exkluzivní přístup k nějakým datům, co ty nemáš a ty čekáš, až se to uvolní, to byl typicky pražský, Žaloval se. jo, IDOS, jak to řešil IDOS, že neměl přístup k datům od pražský integrovaný nebo MHD podniku, nebo jak se to jmenuje. Tak to je přesně ten problém, takže do toho bych nikdy nešel. A ještě druhou věc, kterou jenom ještě k tomu přidám, dívám se po tématech, které jsou jako zahraniční anebo ideálně globální. Prostě Česko je malý biznis. Takže i když si můžeme říct, kolik je tady lékárníků, kolik by si tohle jakoby kupovalo, tak třeba pro mě jako bude to není, protože prostě já můžu svůj čas věnovat jenom omezenému množství firem, takže zároveň musím vědět, že ta ambice nebo ten potenciál těch firem může být jako velký. Takže to je třeba jenom ještě na vysvětlení, co třeba hledám já za témata jako budetu. Tím neříkám, že to nemůže být špatný, teda, že to je špatný biznis, jako nedělejte to, klidně to dělejte, jenom to pro budetu jako zrovna třeba není. Jasně, jasně. Tohle upřímně řečeno by byl extrémně stabilní a laboratově menší biznis, samozřejmě. Ale měl jsem možnost, řekněme, zlepšit zdravotnictví. My jinak fungujeme, my děláme projekty v HealthTechu, děláme software, který používá 3000 farmaceutických laboratoří pro výzkum farmaceutický a děláme na nástroji pro kliniky, které se věnují umělému oplodnění, spolupracujeme s startupem, který dělá hardware, my děláme software. Já musím říct, že tam je HIPAA je jedna regulace, která se používá skoro po celém světě a druhá věc je, hodně záleží, jestli to, co děláš, může někomu ublížit. Tam ty regulace jsou daleko striktnější, než když pracuješ s informacema těch pacientů, což je taky důležitá věc, ale musíš umět třeba ty data pseudonymizovat, musíš víc dokumentovat, určitě je tam víc byrokracie, ale já bych se asi, takhle, v HealthTechu já osobně bych se bál jít jenom do věcí, které můžou lidem ublížit. Tam je to daleko striktnější, ale ve všech ostatních oblastech tak je to spíš jako víc byrokracie, bych řekl, než že by to bylo až tak těžký. Jo, ale ta byrokracie stojí ten čas. Já jsem byl součástí akcelerátoru Celestinus tady v Praze a viděl jsem tu byrokracii jak pro Evropu, tak pro Ameriku a to prostě to klidně může být rok, klidně to můžou být 3 roky. Závisí to přesně podle toho levelu, jestli vstupuješ jako do těla pacienta a tak dále, nebo jenom měříš něco navenek. Problém je, že ten tvůj zákazník většinou jako tu certifikaci bude vyžadovat, takže vlastně on si to bez toho nekoupí. Takže jenom z tohohle hlediska se tomu spíš vyhýbám. Pokud říkáš třeba software pro laboratoře, tak to je na té hranici, kam bych teoreticky ušel. To je fakt jako spíš nějaký klikací software typu Product Board nebo něco podobného. Ale pak jsou tam ty softwary trochu složitější, typu VR nebo rozšířená realita, zaučujeme sestřičky, jako ovládat tady nějaký jako přístroje a tak dále, tak to už může být trošku složitější. No. My děláme vysloveně i na produktu, který se vkládá do těla ženy na celé týdny, jako součást té léčby, nebo té přípravy k tomu umělému oplodnění a tam jako na naší straně bych řekl, že objem papírování jsou tak 2 člověkoměsíce na V1.0, verzi 1.0. Takže není to až tak šílený a vzhledem k tomu, že tohle je třeba věc, která hypoteticky. Zase tohle je přístroj, který jenom snímá. Nic neodbírá, nic neřeší, takže jediný, co to může udělat teoreticky, si myslím, že by byla možná nějaká infekce, ale vlastně po softwarové stránce pro nás to třeba až tak těžký není. A asi bych se toho bál o trošku míň, toho segmentu třeba než ty. Ale jsme v něm už 4-5 let. Já ještě možná jenom k tomu dodám, to není, že bych se toho jako vyloženě bál, ale samozřejmě, jak říkám, stavím ty firmy pro nějakou jako větší expanzi a růst. A takže samozřejmě hledám odvětví, kde je těch překážek jako nejmíň. Jo, jakoby, že to je samozřejmě jako
Druhá věc, hledám pak investory pro ty firmy, takže samozřejmě zaměřuju se na kategorie, které mají rádi investoři. A upřímně HealthTech není úplně téma, do kterého by většina investorů šla. Na to jsou vybraní investoři a je dost limitované množství. A není to jako právě z toho hlediska, že to není, že tam je hodně překážek. Jo, takže neskazuju to téma, určitě, jako ať to někdo řeší, jenom říkám, pro mě je to spíš trošku jako limitovanější téma. Jasně, jasně. Kromě teda Grétu, čím se teďka zabýváte? Jsou teď jako 3 firmy, které jsou i plně zainvestované investory. Druhá je softwarový nástroj LLM Ops Tool, jmenuje se Langtail. Tak ten ti pomáhá, když chceš do svého produktu, do produkce přidat zařízení. Chceš přidat Generative AI, nějaký model nebo tool, a tak není úplně chytrý nápad to propojit jenom přes přímý APIčko a děje se vůle boží. Takže mezi to patří právě ten Langtail, který ti pomáhá s observabilitou, aby si viděl, jako co opravdu tam reálně běhá za requesty tam a zpátky. Pomáhá ti s testováním a s neustálým vyvíjením promptu. Je to zajímavá kategorie, tady přesně jakoby vidím ten obrovský potenciál růstu. V podstatě každý tool, který do dneška existoval, bude muset nějakým způsobem zakomponovat generative AI feature, protože prostě lidi to budou chtít a už nebudou chtít všechno psát, zaklikávat, filtrovat, whatever, prostě jako už budou chtít nějakou chytřejší funkcionalitu. A je vidět, jak se to teď jako houby po dešti jako postupně v těch jednotlivých projektech jako rozvíjí. Tak tady je ta sázka na to, že ty ten tool budeš potřebovat, stejně tak jako dneska by si nedělal vývoj. Dneska nebo spousta vývojářů vyvíjí nad Vercelem. Když píšeš do cloudu něco, tak rovnou to píšeš pro Kubernetes a tak dále. Jo. Takže vlastně to je vlastně to, co bychom rádi, aby Langtail byla vlastně automatická součást toho, když něco vyvíjíš společně s Generative AI. A třetí firma je ještě jako ve stealth modu, tak nechci vzít jako founderům vítr z plachet, až oni řeknou, že chtějí s tím ven, ale je to v oblasti veterinářů a e-commerce. Takže to je zase úplně jiná kategorie. O co se snažím, abych neměl víc podobných firm, tak aby vždycky vlastně pro ten jeden sektor tam měli tu exkluzivitu a unikátnost jedna firma a nepřenášel se zbytečně jako jedno noho do druhý a tak. Ano. Plus další věc je, že to je i daleko zajímavější a pestřejší pro tebe a taky to v krizi působí bezpečněji, protože pokud se ukáže, že AI nebude jenom hype, ale kdyby AI byl jenom hype a zase znovu přišla nová AI zima, tak ti nepopadá celý portfolio, ale vlastně by to postihlo jenom firmu. Tím neříkám, že si to myslím. AI bude obrovská, která změní všechno. O tom pochybuje jenom málo kdo, ale myslím si, že to takhle působí i protikrizově. A u toho Langtailu, jestli se nepletu, tak ten founder tým, tak to už jsou second time founders, že jo? Jo. To jsou founders Avocodu. Konkrétně Petr Brzek, Tomáš Rychlík a Martin Ďuriš, tak ty vlastně jako zakládali Avocode, což byl nástroj pro designéry, a pak ho prodali, ještě chvilku zůstali s tím kupcem a pak se dívali přesně po nějaký další ideje. Takže zaměřuji se na second time founders a i v dalších firmách, ve kterých teď pracuji. Teď jich je docela hodně rozpracovaných, tak uvidíme, co se podaří spustit nejdřív. Tak tam bych řekl, že to už je jedný second time founders a first time founders. Ale ono jako většinou first time founders, ale že byli v minulý pozici, byli třeba C-level. To znamená, nejsou to jako začátečníci, že bych jim musel vysvětlovat, co je to účetnictví, jak vydat fakturu a tak dále, ale je to spíš, že teď konečně se rozhodli, že chtějí to, co umějí, zúročit jako ve své firmě. Jasně. A
A vidíš v tom pořád ještě nějaký rozdíl, nebo když už se někdo dostane do C-levelu, tak už získá stejný návyky jako founder? No, záleží, jaký firmě jsi byl, takže jestli jsi byl ve státním podniku C-level, tak asi nebudeš mít stejný návyky, jako kdyby jsi byl C-level u Tomáše Čupra. To Ano. věřím, že to jsou naprosto jiné školy. Takže Tomáš Čupr, kdyby si byl u něj, tak tam o tom nepochybuju. A Hmm. jinak samozřejmě je to o tom, že já tam právě v této pozici, tím, že repetitivně spouštím firmy, ale mám hlavně tu zkušenost, tak dokážu ty foundry trošku jako směřovat, aby neopakovali ty stejné chyby, které dělají ty předchozí. A dokážu jim vysvětlit i proč na těch konkrétních příkladech. Takže to je i přesně ta moje jako role, obecně tomu říkám strategic guidance, tak, aby vlastně se minimalizovaly ty velmi časté chyby, typicky děláš příliš složitý produkt na začátku, příliš pozdě začínáš salesovat. Jo, takový, hodně pomáhám i třeba s tím týmem, že dávám jakoby ten second pair of eyes, že tohle není ten Ačkový člověk, tohle je možná Bčkový člověk, tohle radši neberme a tak dále. Třeba ty C-level lidi nemají většinou žádnou zkušenost s fundraisingem, tak to je ta zkušenost, kterou jim fakt jako dokážu pomoct. To je vlastně jedna z těch 3 kompetencí, kterou pak já dlouhodobě v těch firmách jako jim pomáhám, nebo leadu dokonce. Tak to je fundraising, strategic guidance a ta třetí je ten talent, takže teď jsem to vlastně všechno řekl. Tak pomáhám jim s tím fundraisingem tak, že za prvý já už mám nějaký vztahy s investory, takže nedělám všude cold cally, ale vlastně můžu dělat i ty cold cally, nebo dělám ty cold cally a teprve když zjistím, že tam je ten match, tak v té chvíli do toho vtáhnu ty foundry. Pak to samozřejmě musí na svůj obličej uhnat ty foundry, ale já jim vlastně můžu takhle jako hodně ubrat té práce, pomáhám jim s přípravou těch materiálů a zase pro mě je to repetitivní věc. Za poslední rok jsem dělal 4 fundraisingy, u Greatu už se jel teď druhý kolo fundraisingu a pojede třetí na jaře, takže už to jsou jakoby ty věci, že to mám prošlapaný, je to rychlejší a vím, kterým chybám se vyhnout. Ano. Plus jsi byl nějakou dobu na druhé straně, nebo vlastně i tím, že sám dával do toho peníze, tak jsi byl na druhé straně. Jo. A to je vlastně to jsem vlastně jako nezmínil, já jsem vlastně více jak rok strávil v investičním fondu Kaja, český top tier VC fond, a tam právě jsem viděl to, jak na tu stejnou věc se může dívat člověk úplně jiným pohledem. Tam jsem byl konfrontovaný tou realitou, jak si to vlastně napočítává, deriskuje si to ten investor, jak vlastně celá ta matematika a přemýšlení funguje. Ale samozřejmě jsem byl v okruhu fakt jako chytrých lidí a najednou člověk vidí jako spoustu těch dobrých otázek, jak se na tu stejnou věc jako můžeš dívat jinak a ptát se. Takže to je to, co samozřejmě teď jako zúročuju a proč jsem vlastně začal Bude to. Ono to začalo už v podstatě v Kaje, pak jsme se dohodli, že to oddělíme, že to vlastně jako jsou jiný biznesy nebo pod jednou střechou, že to nejde. Takže vlastně původně to bylo Kaja Studio, pak jsem to oddělil a vyloženě to je úplně separátní, nezávislá entita. Takže tam jsem vlastně chtěl kombinovat to, že jako mentálně jsem founder a byl jsem v těch founder botách, jsem byl xkrát a říkám, 24 let nedělám nic jiného. Ale na druhou stranu najednou teď znám i ten pohled toho VCčka a často dokážu jako přebridžovávat jenom tu komunikaci, že vlastně jako těm founderům vysvětlu, proč se na to ten investor ptá a proč je to pro ně důležitý a že to není myšleno nějak negativně, ale že on to potřebuje z těchto důvodů. A stejně tak zase jako investorům dokážu vysvětlit ten pohled toho foundera, že tohle jsou ty věci, kde by třeba nemuseli být tolik ostražitý, jakože a tak dále, jo? Nebo proč jsme se rozhodli tímhle s tím přístupem a tak. Takže to, a samozřejmě nejklíčovější je to v těch jako finálních jako vyjednávání s těmi investory, kdy reálně se řeší, jestli budou investovat, nebudou investovat, za jakých podmínek. Tak tam pak jako ty diskuze už jsou velmi, velmi intenzivní a tam se zúročuje právě i to, že jsem v tom byl jako spoustakrát už. Takže, tam je další věc. Mi přijde, že VCs a foundři mají i jiný mindset. Founder je člověk, který nějaké myšlence nebo trhu, produktu, něčemu
tak chce do něj dát roky života a je to jedna věc, který chce dát roky života, takže je extrémně nadšený do bodu, kdy možná až nevidí ty ale a nevidí ty problémy a nevidí ty důvody, proč to třeba nebude fungovat. Ono mimochodem, ale ono jako na každou firmu se najdou důvody, proč to nebude fungovat. A Jasně. kolikrát tou tvrdou prací a neochotou to vzdát, tak tu nemožnost ti foundři překonají. A pak jsou VCs, kteří hlavně dneska je to paradigma takový spray and pray, musíš prostě dát investici 30-40 firmám, abys udělal hit u třeba 2-3 firem, u 10, aby to bylo so-so a zbytek, abys úplně odepsal a ty startupy úplně skončí. Takže oni jsou, zní to jako cyničtější. Já znám hodně VCs a přijde mi, že když za ním člověk přijde, když se s těma bavíš normálně, tak jsou to úplně normální, super lidi, ale když za nima přijdeš s nápadem na startup, i když nechceš peníze, když si chceš jenom povídat, tak se přepnou přesně do nějakého módu, ne cynický, skeptického módu, hledat důvody, proč to buď to nebude fungovat, nebo proč ten trh už je rozebraný, nebo proč, že když Google do jednoho ze svých produktů přidá jednu vlastnost, tak celý tvůj produkt zmizí. Takže, nebo Apple, nebo Facebook. Jo, tam je právě úplně zásadní jakoby ten mindset, jak jsi říkal, foundři tomu věří, aby to pak viděli, a VCčka to mají přesně opačně. Oni to vidí až ve chvíli, kdy to reálně je, jakože si to dokážou naměřit, dokážou si to ověřit jakoby na nějaký trakci a tak dále. Tak, ale tam je klíčový jako pochopit, že VCčka investují peníze svých LPs, svých investorů. A oni mají za úkol dělat tu due diligence, že vlastně jakoby proto ti pokládají tyhle otázky, proto jsou skeptičtí. Oni vlastně dělají tu práci, že se snaží minimalizovat to riziko a taky to samozřejmě všechno tohle si zapisují, aby pak i zpětně mohli k tomu jako se vrátit a udělat si jako na tom nějaký debrief. Takže oni prostě spravují peníze třetích stran a musí udělat tu due diligence, že jako něco neopomněli a že na něco se nezapomněli zeptat, neudělali nějakou analýzu a statistiku a tak dále. Takže vlastně jako stačí jenom pochopit, jako co je vlastně jejich job, nebrat si to osobně, když do tebe jako rejou a vlastně naopak jako říct, hele, to je jako zajímavý, pojďme se na to podívat víc do hloubky, pojďme na to udělat nějakou separé analýzu. Ano. Ten spray and pray přístup upřímně nemám vůbec rád, protože přesně jakoby já se těmi projekty reálně zabývám, já s nimi trávím jako fakt hromadu svýho času a vlastně jediný, co nikdy v životě už nevrátíš, je ten čas. Ano. Takže já, jestli chci do něčeho investovat ten čas, tak musím být o tom jako fakt jako přesvědčený, že to dává jako smysl a že tam nejsou fundamentální problémy. U každé firmy si přesně vypíšu, kde si myslím, že to může selhat. A to není to, že bych jakoby chtěl být skeptický, ale zase, když si reálně napíšeš, kde jsou reálně ty problémy, tak se to snažíš nějakým způsobem minimalizovat, deriskovat. Takže samozřejmě podnikáš ty činnosti, aby si postupně všechny tyhle body jednou škrtnul. Jo, takže samozřejmě nesmíš být tím paralizovaný. Jo, to vůbec. To musí být jenom spíš jako, že ti to pomáhá v té navigaci, co dělat, a aby si prostě za 2-3 roky řekl, hele, tohle už můžu škrtnout, tohle už vlastně neplatí, protože už jsme to fakt minimalizovali. Jasně. No, takže jinak ještě k tím VC, to je právě trošku problém, že většina VCs nejsou jakoby takový ty founder mindset, který jsou jako přesvědčení, že to bude fungovat. Takže pro ty super early stages potřebuješ najít opravdu jakoby ty, který jsou, že se dokážou s tebou nadchnout pro tu myšlenku a berou samozřejmě ten risk, že to jako nemusí fungovat, ale vlastně chápou ty fundamenty a že vlastně pokud tomu řekneš tuhle a tuhle analogii, že takhle to fungovalo v jiném sektoru, proč by to nemohlo fungovat v tohle, když to vykazuje ty podobné znaky, takže se dokáže jakoby tohle vysvětlení a ty fundamenty přijmout a říct, hele, tak jo, tak jdem to zkusit. Takže takový VCs taky jsou, ale je potřeba hledat. Jasně. To je pravda. Když už se budeme mluvit ještě o founderech,
Jaký jsou Češi jako foundři a jako podnikatelé? Uh, Těžký vždycky to generalizovat, ale myslím si, že nám chybí trochu ta ambice. Mhm. Někde už to bylo popsané, už se neukážu vzpomenout, kde abych dal referenci, ale máme problém to, že český stát je dostatečně, nebo Česká republika je dostatečně velká, aby si vlastně mohl vybudovat firmu, která ti zaplatí byt, dům a budeš si žít spokojený život. Jo. Ale zároveň je malá na to, aby si opravdu jako postavil unicorn, jo, tady v Ano. Čechách. Takže to je náš trošku jako handicap. Kdybys byl Slovák, tak 5 milionová země už ti většinou už nedá moc ani tu příležitost si žít Hmm. velmi dobře, takže minimálně Slováci musí jít aspoň do Česka. A Aha. takže to je problém jako českých ambicí, že mi přijde, že spoustakrát se automaticky přemýšlí, stavím to pro Česko. No Jo. a takže vlastně to je to třeba to, co já se automaticky snažím měnit a ptám se na to founderů, se kterými chci budovat biznis, jako povídáme si o těch ambicích a jestli Česko nebo mezinárodní aspoň, ale jako dělat český projekt v této době už vůbec nedává smysl. Už ani Hmm. ta jazyková bariéra nám nedává tu výhodu. Jakože nikdo nemůže vstoupit do Česka, protože neumí perfektně česky. To dneska řeší všechno Generative AI. Jakýkoliv web může nejen psát, ale i mluvit, i rozumět česky teď aktuálně. Takže v této fázi absolutně nedává smysl stavět web pro Česko, ale rovnou pro svět. Takže Ano. to je vlastně jakoby to, co zatím mi u hodně founderů chybí. Často to musím jakoby trošku jako akcentovat a akcelerovat tohle přemýšlení, jako hodně se podceňujeme a asi to jde nějakou tu výchovou a jsme strašně orientovaní na produkt, nikoli na sales. Takže i tohle to se jakoby v těch svých firmách snažím právě, ale už jsem to říkal, krotit, nebýt dokonalý v tom produktu. Máme furt jakoby, tu chuť být dokonalý, než s tím půjdeme ven, Hmm. ale nejdřív to začít prodávat. Jasně. A, a on ten feedback často tě možná navede ještě líp, co vlastně vůbec za funkcionalitu máš dodělávat a co nemáš, co je zbytečný, co ten zákazník vůbec nechápe a tak dále. Takže, takže pokud bych to měl shrnout, větší ambice, víc salesovat, méně tvořit a možná být víc jako kreativní, co se týká jako topiků. Aby jsme neustále jenom neopakovali ty stejné ideje, ale byli víc jakoby bold a hledali ty bold ideas, které můžou mít takový velký impact na celý svět. Ano, což to je pravda v Česku. Na začátku, řekněme, uspěly antiviry, pak nějakou dobu vlastně nic. A pak bych řekl Průša, tiskárny, Trezor, vlastně kryptopeněženka, to jsou v korunách minimálně miliardový biznisy, určitě, ale přemýšlím, co dál. A to jsou zase jako hardwareové věci. Já si myslím, že Češi jsou dobří technologové, ale právě neumí nebo nechtějí se tak dobře prodat. A to vede potom k tomu, že když náhodou se nám podaří vyrobit unikátní technologický produkt, který se prodává sám, tak to uspěje. Ale ale třeba v Česku nikdy asi nevznikne úspěšný to-do list. Protože to-do listy jsou tak podobný, že marketing je daleko víc, nebo marketing a UX je daleko víc, než ten produkt jako takovej. Je tady, no, a je tady, ještě možná bych teda přidal jednu věc, jít do světa, protože prostě v Česku je málo peněz. Ono se říká furt, kolik je tady peněz pro startupy, ale problém je, že přesně, když budeš dělat jakoby apku, která je naprosto porovnatelná s kýmkoliv na světě, jakoby to-do list, Ano. tak prostě, když to budeš dělat ty a Američan, tak Američan bude mít 10krát tolik peněz na to. A nejen, že bude mít 10krát tolik peněz, ale on bude sedět prostě v San Francisco nebo v Silicon Valley a, a on je prostě blíž jako i potenciálním kupcům, je blíž samozřejmě pak i budoucímu IPO, je všemu blíž. Tady v Ano. Česku nejsme ničemu blíž, bohužel. Takže já si nemyslím, že světový biznis jde dělat z Česka. Mhm.
Teď jsem řekl teda jako hodně silný citát, tak doufám, že nebude někdo citovat, ale No, jako pár uh, firm to tak má, ale je pár pravda, firm, jo. a ne, Ale ale hodně firm se pak stěhuje do toho Voli. přesně. A spíš jde ještě o to porovnat, kolik máme prostě jakoby unicornů, porovnat si to s jinými státy a kolik vlastně reálně jako jich to vybudovalo, takže seděli v tom hlavním městě své země, anebo jestli odjeli do Ameriky. Takže to je, z tohohle pohledu Ano, bych řekl, souvisí to i s tou ambicí. Prostě vykašlat se na tu hypotéku tady v Čechách, odjet prostě do San Franciska a budovat to tam. A ano, eh, tohle už podle mě dneska zase, to je velmi jako silný citát nebo jako statement a co říkám, ale prostě vidím to, že je to těžký. Tady v Česku jde všechno mnohem pomalejc, je tu méně peněz, jsme hodně kritičtí, vlastně sami sebe podrážíme jakoby zbytečně, jo? Jako vidíme, že někdo umí dělat dobrý produkt, ale my ho furt okopáváme mu kotníky. Jo, typický příklad je rohlík. Jo. To je prostě skvělá služba, kterou milují Němci, milují je Rakušáci, Maďaři a tak dále. Ale my stejně budeme mít jakoby tady v Česku ty rejpavé poznámky o tom, že my jednou dovezli jako snílý rajčata a jednou přijeli pozdě a tak dále. Ale nevidíme ten big picture, že to je prostě ano, jako něco, co se fakt jako podařilo, jo? Jakože ano. ve velký škále. Takže to je mi líto, že nejsme v tomhle tom víc jako supportive a neustále se srážíme jako dolů. A Jasně. víc by stálo za to se v tomhle tom podporovat. Jo, Češi by určitě měli být sebevědomější. Já myslím, že to byl Hitler nebo kdo řekl, že Češi jsou jak cyklisti, že jsou skloněný záda, ale pod tím šlapou nejrychleji, jak dokážou. Tak oni se Češi strašně snaží, ale u toho se bojí hrdě kolikrát říct, já tady zatím stojím, půjdu potom a podobně. A já se znám s founderem SERP API, který je Francouz, ale bydlí v Silicon Valley. A občas si voláme a vybudoval zajímavou firmu, v podstatě API nad Google Search. A on je Francouz z Silicon Valley. On naprosto otevřeně před všema lidma ve firmě a tak říká, jaký má revenues, kolik peněz. Je to velice úspěšný biznis. A a já jsem mu říkal, tohle kdybys udělal v Česku, tak na tebe začnou lidi posílat finančák, začnou na tebe posílat sociálku, jenom aby ti to nějak osladili. A myslím si, že tohle v Americe není tolik. Aspoň když jsem žil v Silicon Valley, pak v LA, lidi ti to víc přejou, ten úspěch. A celkově jsou i víc obklopený lidma, kteří uspěli a spíš než aby ti to chtěli vzít, tak se snaží, aby něco takového vybudovali třeba taky v nějaký podobě. Jo, jako říká se, že Američani milují exitovaný foundry, nebo ty, co vybudovali nějaký jako dobrý biznesy. I Hmm. proto možná taková obsese prostě Trumpem a Muskem a podobně, ale jo, zatímco v Česku ještě furt to tady máme ten 90kový vibe, jakože když jsi bohatý, znamená to, že jsi někoho okradl nebo něco vytuneloval. Tak tohle by bylo fajn, kdyby se změnilo, ale podle mě právě když jako člověk vyjede pryč a vykašle se, nechá tohle za sebou, tak zjistí, že vlastně jako třeba to v tom jako v té Americe jde budovat vlastně paradoxně mnohem jednodušejc. Uh, no, Jo, to je pravda. A pojďme se pobavit ještě o jednom tématu, a to, když nepracuješ, čím se zabýváš? No, když nepracuju, toho času moc není, kdy nepracuju, protože tím, jak mám x těch firm a jedna firma už je v jiném časovém pásmu, tak Slack mi pingá, furt jako pípá, furt tak jako vlastně permanentně jsem jako, že něco řeším, ale mm, já mám rád kontrasty, takže mám takový malý karavan, rád třeba vyjedu jako do přírody, ale já to mám spíš většinou jako pracovní, jako off-site. Mhm. Mně funguje změna prostředí a to, když koukám do zeleného lesa nebo nějaký výhled do krajiny, tak prostě to mi dělá dobře, že mi to přepíná mozek do prostě jiných jako otáček a často mě napadají úplně jiné věci. A, a stačí mi se přesunout jako půl hodiny, hodina jízdy od domova stačí. A Jo. stejně tak jako mám rád zahradu, takže prostě jako klid. A
miluji psy, teď teda bohužel psa už nemám, ale jako vlastně takže když to celý jako takhle dám dohromady, tak mám rád ten kontrast. Na jednu stranu jsem furt s lidmi, furt komunikuju, na druhou stranu chci od lidí úplně pryč a nechci s nikým mluvit a přepnout si ten mozek do jiného módu. A, no a pak a třeba ze sportu nemám rád takový ty věci jako repetitivní, jako že bych chodil do fitka, to mě moc mě to nenabudí, ale Mhm. mám rád v zimě snowboard a pro zbytek roku jsem si koupil e-longboard a to je masakr, takže rád jezdím jako na e-longboardu a mít trochu adrenalinu a vyčistit si hlavu s tím No. stylem. A používáš to jako dopravní prostředek a jí, nebo je to spíš zábava čistě? Jo. Už jich mám víc, takže do Prahy si beru ten menší a ten větší si beru jako do přírody a tak. Ale hele, jako jo, zkouším to někdy, ale člověk zjistí, jak Praha je obrovský nepřítel všeho, co má kolečka, takže až když člověk má ty jako menší kolečka, jak si uvědomí, že každých 100 metrů je naprosto jiný povrch a Mhm. jednou jsou to kočičí hlavy, navazuje na to rozbitý asfalt, pak a další asfalt, pak jiný zase kostky a tak dále. Takže vlastně Jasně. a, je to někdy těžko použitelný, ale snažím se kdo mě zná, tak v Karlíně často vidí jako prosvištět, jakože svištím někam dál, tak to mám rád, no. To je super, to je super. Kam jsi jel s tím RVčkem vlastně úplně nejdál? Hele, jde nejdál, asi bych neřekl kam nejdál. Prostě já se držím víc, jako, jezdím většinou na 2, 3 noci, takže ono nejdál moc nemá smysl jet. A Mhm. když jsem jel do jižního Španělska, tak tam jsem využil kampery. Oni mají vlastně base i v Maláze, takže přiletíš Mhm. do Malágy letadlem a tam tě hned vyzvednou a přivezou tě jako k RVčku, půjčíš si RVčko, objedeš si Andaluzii a zase zpátky, tak to mě jako bavilo. A, Jo, a kudos kampery, že to mají takhle jako vychytaný. Takže na nějaký větší vzdálenosti mě nebaví přejíždět jako tím, jo, že jedeš 2000 kilometrů, 100 kilometrů za hodinu, to už si tam radši doletím a půjčím něco jiného. jasně, jasně. My jsme si teďka koupili do auta matračku nafukovací a stan, který jde přidělat za vlastně, když otevřeš dveře do kufru, Jo, takže dětskama oni budou spát uvnitř, vlastně jak jsou sklopený zadní sedačky, my budeme spát se ženou a ve stanu, tak na to se chystáme teďka a budeme taky projíždět Andaluzii na jo, podzim. to je, Takže doporučuji. A jo, super setup, co máte. Takhle to auto je nejnošnější. Můžete s tím zajet jako kdekoliv. Čím větší ledničku, já tomu ze strany říkám, čím větší jo, ledničku máš, tím víc omezení máš. No. ano, ano, to je pravda. Chci ti moc poděkovat, bylo to hrozně fajn a pojďme to zase někdy zopakovat. Tak jo, já děkuji za pozvání a taky super povídání a budu se těšit.